Sportovní motoristická sezóna loňského roku je už za námi, a tak jsme si k mikrofonu pozvali mladého nadějného jezdce Jakuba Talaše z Vrhavče. Já jezdím motokáry. Kromě mistrovství České republiky jsem se zúčastnil mistrovství světa, což se jelo v Itálii v Lignanu a dopadl jsem tam 14. ze 40 účastníků. V tom světovém finále jsem dvakrát zadřel motor. Poprvé jsem ho zadřel trénink před měřeným tréninkem, no a v měřeném tréninku jsem to zadřel znova. Mechanici měli dost práce, ale naštěstí to zvládli. A potom jsem se musel probovat v rozdíškách z 20. místa, skončil jsem 7. A do finále jsem musel startovat opět zezadu, že jsem měl hodně trestných bodů. Aby se mohl dostavit úspěch v podobě účasti na mistrovství světa, musí tomu předcházet bezpočet odjetých závodů. Většinou se jedná o celovíkendové podniky. A jezdí se tam už v pátek, to jsou tréninky, v sobotu jsou taky ráno tréninky, večer je kvalifikace, v neděli tak se jezdí rozjížďky a finále. Je to podle výkonu i podle věku. A taky podle toho, kdo co chce jezdit. Tak jezdí se to ve Vysoký Mýtě, Chebu, Sosnovej a Písku. V letošní sezóně jsem vyhrál všechny podniky, co jsem jel. A největší úspěch byl asi druhý místo v Itálii, v italském mistráku. My máme motor BMW a je to výkon 100, obsah 100. Máme podvozek Birel, jedeme gumy Vega. Rok 2014 se zapsal úspěšně do kalendáře Jakuba Talaše. Pro letošní sezónu chystá změnu, co se týče zařazení v kategoriích. Plánuje totiž přechod z kategorie KZ2, kde jsou motokáry už vybaveny převodovkou. Budeme přát hodně úspěchů i zde.